Romane, proslýchá se, že tvoje agentura chce svým způsobem konkurovat OSE. Co je na tom pravdy? To jsou jenom nějaké zbytečné přeslechy, protože my nemáme v podstatě s tím nic moc společného. My jsme přinesli publishing, který tady neexistoval ze světa, přinášíme jako novinku do této země, OSA se publishingem nezabývá a tím pádem tady žádná konkurence neexistuje. Co přesně umělcům nabízíte? Publishing sám o sobě je v podstatě ochrana autorského práva. Akorát, že v rámci Kobaltu je to ochrana celosvětová. To znamená, že umělec, který u nás registruje svoji skladbu, tak už ji zaregistruje v katalogu Kobalt s platností po celém světě a má jistotu, že skladba už je navždycky ochráněna. Navíc je ta skladba i prověřena předtím, než se zaregistruje, takže má jistotu, že v té skladbě nejsou prvky, které už někdo registroval před ní. Co by měli umělci udělat, aby se s vámi nějak spojili, abyste je zastupovali? Ať nám prostě napíšou, to je všechno. Takže stačí vyhledat vaše webové stránky? Jo, najdou si stránky, spojí se s náma, pošlou nám, co chtějí. Já si myslím, že teďka na začátku nás bude čekat spíš spousta práce s tím vysvětlováním, co to je. Protože reakce je typická. Všichni říkají, vy budete konkurovat OSE. Ne, my tady nejsme kvůli konkurenci. My jsme tady kvůli tomu, aby jsme ty autory dostali do světa a dali jim příležitosti, které tady ještě nebyly. Máte už nějaké zkušenosti? Zkušeností máme dost právě ze světa. My, než jsme spustili ten publishing tady, tak jsme se ho ve světě vyzkoušeli, takže tam máme spoustu autorů, máme už i spoustu úspěchů. Máme propojené autory mezi Ruskem, Anglií, Amerikou, takže si myslím, že právě je nejvyšší čas, aby jsme do toho zapojili tu Českou republiku. A řeknete nám ještě vaše webové stránky, adresu? Je to www.nemoros.cz.